Ahoj a vítejte u dalšího videa. A v dnešním videu si podíváme na nejvíce realistická auta v GTA Online. Že byste skoro nepoznali rozdíl mezi reálnou předlohou. A pokud se vám video bude líbit, tak určitě můžete dát like nebo odběr a my už jdeme na to. A na 10. místě se nám umístil Ubermacht Reinhardt, který vás v GTA Online vyjde na 1 598 000. Hodně lidí říká, že jeho reálná předloha je BMW řady 3 Touring, ale zase na GTA Base je napsáno BMW M5 Touring. Takže do komentářů klidně můžete napsat, k jakému autu se více přikláníte vy. Reinhardt v GTA Online má opravdu spoustu customizací a tohle auto je taky jedno z nejlepších sedanů ve hře. Ano, v realitě ani jedno auto, co jsem zmiňoval, není sedan, ale rozstáři se rozhodli, že Ubermacht Reinhardt bude v sedan kategorii, i když ve skutečnosti to prostě sedan není. A pokud tohle auto opravdu nemáte, tak ho můžu jedině doporučit. Na 9. místě se umístilo auto, které se jmenuje Lampady Corsita. Tohle auto vás vyjde na 1 795 000 a jeho reálnou předlohou je Maserati MC20, a to podle nové generace. Co se týče GTA Online, ta Corsita je opravdu skvělé auto, patří mezi jedno z těch nejrychlejších sportovních aut ve hře. Jako takhle není úplně na vrcholu, ale také není úplně ve spod. Bohužel ne úplně dobře se tohle auto ovládá, takže na závody tohle auto úplně moc nedoporučuju, ale jinak je to fajn auto, má také fajn customizace. A pokud sbíráte v GTA Online tyto reálné auta, tak tohle auto vám určitě nesmí chybět ve vaší garáži. Na 8. místě máme Obey Omnis EGT, který stojí 1 795 000 a jeho reálnou předlohou je samozřejmě Audi e-tron GT. GTA Online má tohle auto opravdu velkou výhodu oproti realitě, a to, že to je Immanitech vozidlo, takže do tohle auta si můžete nainstalovat Missile Lock on Jammer a ostatní hráči vás nebudou moci zaměřit. Jako v realitě by se vám tohle asi úplně nestalo, že by na vás letěl nějaký týpek v opresoru, ale taky tohle auto v GTA Online vydrží 12 navajících raket, anebo stejný počet RPG střel. Tohle auto se taky docela pěkně můžete vytunit a co se týče vlastností Omnisa EGT, tak zrychlení je opravdu fajn, díky tomu, že to je prostě elektrické auto, jenom ta maximální rychlost mohla být trošku lepší a taky se docela i dobře ovládá, ale jinak je to opravdu skvělé vozidlo a to díky Immanitech věcem. Takže pokud máte rádi Audiny, tak určitě můžu doporučit. Na 7. místě se nám umístil Benefactor SM722. Tohle auto vás vyjde docela na hodně peněz, protože stojí 2 115 000 a jeho reálnou předlohou je Mercedes-Benz SLR Styling Moss. Což bylo prý velmi limitované auto, protože se vyrobilo pouhých 80 modelů těchto aut. Ale nebojte, v GTA Online není žádný limit a tohle auto si normálně doteď můžete koupit. Ale jak jsem říkal, tohle auto je teda trošku dražší než ty ostatní. Tohle auto má taky docela decentní customizaci a víceméně úplně ve všem je tohle auto úplně decentní. Takže ta cena je bohužel docela vysoká. Jaké auto pak ve výsledku vlastně dostanete? Ale zase na druhou stranu není to opravdu nic hrozného. A pokud se vám v reálu ta limitovaná edice líbí, tak se vám určitě bude líbit i v GTA Online. Na 6. místě máme Tundra Panther. GTA Online tohle auto vás vyjde na 2 170 000, takže taky bohužel docela drahý auto. A reálnou předlohou tohle auta je model z roku 2017, a to Alpine A110. Popravdě díky tomu, že tohle auto vyšlo v GTA Online, jsem poznal, že nějaká Alpine značka existuje, protože jinak tu značku jsem opravdu neznal. V GTA Online tohle auto má opravdu fajn customizaci, ale bohužel ta ovladatelnost u tohle auta moc dobrá úplně není. A to samé platí pro zrychlení a taky maximálně rychlost. Opravdu nevím, proč ta cena je tak vysoká u tohle auta, protože za tu cenu prostě není tak dobrý, ale reálnou předlohu Rockstaři okopírovali úplně perfektně. Ale bohužel tohle auto bych úplně nedoporučoval, pokud v GTA Online nemáte moc peněz, protože za tu cenu se to prostě opravdu nevyplatí. Dostáváme se do poloviny tohoto seznamu a na 5. místě se umístilo Pegasi Toriro XO. Tohle auto vás skoro vyjde na 3 miliony, protože v GTA Online stojí 2 miliony 890 tisíc. Rockstaři se u tohle auta nechali inspirovat Lamborghini Countach, a to ještě přesně modelem LPE 800-4. Toriro XO je jedno z nejlepších super aut ve hře, má tak opravdu spoustu možností na tuning. Maximální rychlost je 210 km za hodinu, což na Xbox One, PlayStation 4 a počítači je to jako opravdu velká rychlost a taky má pohon na všechny 4 kola. A bohužel tohle auto je taky glitchnutý, ne jako úplně co se týče výkonu, ale když tomuhle autu dáte jakýkoliv spoiler, tak prostě nefunguje. Možná to někteří z vás nevíte, ale spoilery opravdu v GTA Online fungují a pomáhají vám v řízení aut, ale bohužel u tohle auta je to glitchnutý a vůbec vám nepomáhají. A jinak stále tohle auto můžu doporučit, je to stále opravdu fajn auto. No ale my se teďka už posuneme na 4. místo. No a na 4. místě se nám umístilo auto, které se jmenuje Overflowed Entity MT. Jeho cena v GTA Online je 2 355 000 a tady se nechali Rockstar inspirovat modelem z roku 2021, a to Koniec Jesko. Pokud tohle auto vlastníte a hrajete také na PlayStation 5 nebo Xboxu Series X nebo S, tak do tohle auta můžete nainstalovat HSW upgrade a pak to auto pojede trošku rychleji. A bohužel tohle auto je taky znovu glitchnutý, ale mnohem více než Toro XO.
protože bohužel tohle auto má kličnutý motor a bohužel tohle auto prostě nepojede tak rychle, jak by vlastně ve skutečnosti jet rychle měl. A i když si nainstalujete HSW upgrade, tak stále to auto bude kličnutý a ovladatelnosti taky není nic moc, což jako opravdu velká škoda, protože to auto vypadá opravdu perfektně, jako po vzhledové stránce a taky se dá docela i slušně vytunit. A znovu díky GTA Online jsem poznal, že nějaká Koenigsegg značka existuje a že vyrábí tyhle auta. Ale bohužel díky tomu glitchi, co tohle auto má, to auto doporučit úplně moc nemůžu, ale jinak vzhledově je to opravdu perfektní auto. A teď už se nacházíme na stupni vítězů, kde se na třetím místě nachází D-klasa Vigoro ZX. Tohle auto vás vyjde na 1 947 000 a reálnou předlohou tohle auta je Chevrolet Camaro 6. generace. V GTA Online je tohle auto opravdu úžasný, určitě i tohle auto bude i úžasný v realitě, ale tak to nedokážu říct. Používajte na Xboxu Series nebo PlayStation 5, tak do tohle auta můžete nainstalovat HSW upgrade a díky tomu to bude nejrychlejší maskára ve hře. Tohle auto má i opravdu skvělé možnosti na tuning, takže u tohle auta si opravdu vyhrajete i s tuningem a za tu cenu, co tohle auto kupujete, tak opravdu kupujete famózní auto. A to i když budete hrát na počítači nebo na oldgenech, tak stejně neuděláte chybu. Ale to by bylo pro tohle fešáka všechno a teď se jdem podívat na druhé místo. A na druhém místě se nám umístilo Obey Ten F. Tohle auto vás vyjde na 1 675 000 a je to druhé Audi, co se nám objevilo na tomhle listu. A v realitě je to Audi R8 druhé generace. A je opravdu neskutečný, kam až rozstáři zašli, protože tohle auto vypadá jako skutečná Audina. A divím se, že právníci Audiny neklepali na dveře Rockstaru. Tohle auto taky můžete krásně upravit a dokonce na tohle auto můžete dát i upgrade a pak z toho bude white body auto. A to auto pak můžete tunit normálně u Bennyho. Takže pokud plánujete si tohle auto koupit, tak jedině můžu doporučit, protože vzhledově je to opravdu úžasné auto a výkonnostně taky na tom není vůbec špatně, takže 100% můžu doporučit. A teď už nás čeká pouze první místo. A nebudem to tady dále zdržovat a jdem se na to první místo rovnou podívat. A na prvním místě se nám umístilo Inventero Coupé D10. Na stejně jak se mě ptáte, jaký je moje nejoblíbenější auto, tak tady ho máte, to Coupé D10. Vyjde vás na 1 510 000 a tady se opravdu rockstaři nebali a skopírovali, a to doslova skopírovali, Chevrolet Corvette C8. Je až nemožný, že tohle se rockstarům opravdu povedlo a bez žádných problémů to stále ve hře je, protože tohle auto je 100% replika. Stejně jako v reálu z tohle auta můžete udělat i kabriolet, že střechu normálně můžete dát pryč, což já popravdě toho fanoušek úplně nejsem. Zrychlení u tohle auta je opravdu skvělý, maximální rychlost u tohle auta taky neuškodí a customizace u tohle auta je taky opravdu skvělá. A za tu cenu kupujete opravdu skvělé auto. A pokud to auto nemáte ve své garáži, tak to určitě napravte, protože vzhledově je to opravdu krásné auto. A ještě na závěr tu mám bonusové auto, a to je zatím nejnovější auto, co rockstaři do hry přidali, a je to Benefactor Borschlag Hammer. To auto vás vyjde na 1 790 000 a je to druhé auto Mercedes-Benzu, co se na tomhle seznamu dostalo a ten model se jmenuje 2TV124. GTA Online do toho auta můžete dát drift tuning, takže s ním můžete krásně driftovat. Tuning u toho auta je opravdu specifický a opravdu se nebyl líbit každému, protože prostě nejsem fanoušek těchto tuning možností. Je to prostě takový ten street tuning. Je to prostě takový tuning, který prostě uvidíte na nějakých tuning srazech. Je prostě hodně specifický, ale pokud jste fanoušci této kultury, tak určitě můžu doporučit tohle auto koupit. A hlavně pokud jste fanoušci reálného modelu. Ale jo, to by bylo pro tohle video vše. Do komentářů mi napište, jaké auto se vám nejvíce líbí. A určitě taky můžete dát like, odběr, komentář anebo tohle video sdílet. Popřípadně na tohle video můžete dát díky, anebo se můžete stát členem. Jako je Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulldozer, Flipránek, Dušan, Teráš Krejčí, Štěpán Hip a Little Miss, Pegasus, Hlubkáš, Tomáš Petr, Jiří Hitman, Vajdy, Klaus Velíček a Alex. Díky Miss, mějte se a ahoj.